Vážený pane předsedo, vážené dámy, vážení pánové, veřejnosti, teď jsme viděli tu volbu, která skutečně nenaplnila to, co jsme tady vlastně tu celou dobu slyšeli. ODS skončila ve výsledku voleb jako druhá strana a její kandidát nebyl v druhém kole zvolen. My jsme se tady bavili o kultuře, někomu to možná přišlo trochu legrační, bavili jsme se i o férovosti a o účelu třeba nějakého hlasování ve smyslu zprůchodnění sněmovny. My jsme zhruba za Pirátskou stranu před 2 nebo 3 týdny odhlasovali na klubu podporu kandidáta druhé nejsilnější strany, nehledě na to, jestli existuje nějaký demokratický blok nebo neexistuje demokratický blok. A piráčtí poslanci a poslanecký klub dodržel to, co řekl. My jsme hlasovali pro pana Fialu a velmi nás mrzí, že musíme teď podstupovat druhé kolo a že kandidát druhé nejsilnější strany v České republice, která vzešla z voleb i po příslibu ANO, že bude obsazovat tímto způsobem nebo bude hlasovat tímto způsobem pro místo předsedy poslanecké sněmovně, neprošel. Děkuji za pozornost. Já vám děkuji, pane předsedo. Jako další...